Pozdravuji, toho jsem si nesli přečíst hrášku. To tortily s hranolkama, tyjo. Tak. Já tady budu s dovolením zobat. A jdu pro tu perl. Lávičky máme. Já budu na lodi, tak budu moci pádlovat a papat. Můžu zatím zobat hranolky. Děkuji. Já neradím na streamu, ale dneska mi tak nějak nic jiného nezbývá, protože se mi to nechce vypínat. Mě to hrozně baví dneska. Mě baví ty ranní streamy asi víc než ty večerní, jenomže když člověk chodí do práce, tak nemůže mít ranní streamy, že? To nejde. Na turbulence jsem tu nechal. Dobijem ten Pure Brilliance. Nazalezla. Tak tu animaci jsem hodně dlouho neviděl, jak zalízá B-Queen do země a za sebe udělá to hnízdo. To je hodně, tyjo, věc, kterou jsem dlouho neviděl. Musíte. Stejně vy máte na oběd zajímavého. Mám tortily s kuřecím masem a sýrem. S hranolkama. Já to už nebudu sbírat, protože potřebuji místo. Já jsem svíčkovou. Svíčková. To jsem dlouho neměl. Svíčkovou. Vlastně naposledy v práci, no, tam ji občas dělají. Když vlastně udělám toto, tak já můžu papat. Odkliknu a... Výhoda dvou monitorů, no. Teda, že nemám mod na automatické pádlování. Důležité je, že je Perl venku, protože jsem tam minule dojel a byla večer, byla večer nebo noc, byl dusk nebo night a ona nechtěla vylíst. Tady jsem musel tyho čekat, než a nakonec jsem to nekoupil, nevydržel jsem to, že teď už tady bude. Já s ním můžu obchodovat. Já od ní chci... Aha, dík, ona mi dala konce 7 bundle of fangs toho. Shell turf nevím, jestli mám. Mám shell turf? Nemám shell turf, ok. Tak. A tady se můžeme koupit.
To ne. Ne. More space for taco. Tak. To stačí. Tohle stačí. Ten tackle box je fajn. Do něj se můžou dávat návnady. Tak je budu mít aspoň na jednom místě. Kruci. No tak z lodi se můžeme rozloučit. Tu už nespravím asi. Možná na povrchu, no. Ajaj. Piráti přijedou. Ale žihadlo tu je. A dřevo taky. Dobrý. Nevtipný, že já používám furt obyčejnou loď na to, abych se dostal na ostrov. Že tam nemám cestu nebo něco. Líný no, jsem prostě línej. Nic víc, nic míň. Včera jsem pozdrav všechny rychlotypy, tolik věcí, co jsem nevěděl. To je dobře. Že jsi to k něčemu bylo. Těch rychlotypů je hodně, no. A jsem rád, že tam byly věci, které si nevěděl. Protože já měl přesně jako myšlenku těch rychlotypů takovou, že já jsem chtěl dělat rychlotyp ve stylu, že kdybych já hrál tu hru a začínal s ní, co by se mi hodilo vědět. A takhle jsem natáčel ty rychlotypy, no. Takže tohle byla přesně jako ta myšlenka hlavní, no. On je vtipný, že já jsem byl i první Don't Starve YouTuber, který začal shorty dělat. Do té doby to byl úplně neprozkoumaný rybníček v rámci Don't Starve shortu. Jsem neviděl nikoho, kdo by ty shorty dělal. Ale jak za ně byly peníze, tak už to lidi začali dělat, to bylo vtipné, no. Já jsem shorty dělal, i když za to nebyly ještě peníze. A jakmile se ty shorty speněžily, což já jsem začal sledovat, že jo? Protože jsem říkal, hele, shorty se speněží, tak já jsem to pak hlídal. A jakmile se speněžily shorty, tak spolovina, hodně kreatorů začalo dělat shorty. Já říkám, ha, nastupujete na vlak. No to není jako, že bych se chtěl chvástat nebo něco, jenom mi to přišlo vtipné. Taky díky shortu jsem vlastně ten YouTube vypumpoval na tu tisícovku odběratelů, no potřebnou. To bylo hlavně díky shortům. Že kdybych nedělal shorty na tom hlavním kanále, tak ten kanál je úplně jako někde úplně jinde. Ono to ty odběry hodně moc napumpovalo. Teďka, když už ty shorty moc nedělám, tak ty odběry tolik nerostou. Ale teď už tam nepotřeba by rostly, mně je to celkem jedno, kolik mám odběratelů.
Já jenom potřebuji odběry na Vaskamaník Plus, protože když se tam dosáhnete tisícovky, tak si můžu zpeněžit kanál. A mít jako archiv záznamu, na které lidi koukají zpětně, tak je mít jakoby zpeněžené a můžu s toho mít třeba nějakou kačku. Takže pokud nemáte odběr na Vaskamaník Plus, tak to můžete prosím učinit, mě tím uděláte radost. A já si za to budu moci koupit třeba pár rohlíků. Takže případně děkuji. Už tam chybí fakt málo. Rozbalíme tohle. Tohle nějak rozmístíme kolem té pláže. Jdem tohle nějak rozmístit. Tam, kde ještě nejsou ty ploty samozřejmě. A tady něco je. Čau, Kejcle. Vítám tě zpátky. To máš pauzu, Kejcle, nebo něco? Máš teď pauzičku, nebo jak to máš teďka? Jsem pochopil, že nejsi doma, tím pádem. Já dodělám tady tyhle ty... Já to tady asi udělám, prostě ty finkteny a tak, já to takhle udělám, minimálně tuhle stranu určitě. Minimálně tuhle stranu určitě. Fence. A pak vymyslíme ještě tu druhou stranu, to naproti. Ne, já mám celý víkend pauzu a jsem byl pomoct kolegovi přestěhovat na kamion. Jo, takhle. Takže máš prostě volný víkend. Tak aspoň, že máš volný víkendy, no. A co už, když už pokračuješ na garáži, když je teplo? Už pokračuješ? Mám volný víkend, jsem v Dánsku. Aha. Tak jsem to pochopil správně, že teda jsi doma, ale nejseš doma, no. Máš volno, ale nejsi doma. Takže to tam je, jak to tam je vykravčený? Jo, je to na vnější straně. Vnější strana tedy. Vnější strana zde. Nevidím přes ty stromy. Tak. Mně se tohle hrozně líbí. To ještě, že na ty báze koukám, člověk dokáže tyhle tolik věcí, co by mě ani nenapadlo vidět a pak inspirovat se. Ještě, že mi to napadlo, ty vole.
by moje báze vypadala furt hnusně. Jakož tohle je takový můj první pokus o nějaké pořádné stavění. Já to ale, aha, tady je, počkej, tady je problém. Jo, dobrý. A co ty, mě by zajímalo, co tak třeba děláš, když jsi v tom Dánsku a máš ten volný víkend? Děláš si z toho trošku dovolenou, nebo seš prostě třeba zalezlej doma na hotelu? Nebo v kamionu? Máš možnost se třeba podívat do centra nebo něco? Že já si to představuju tak, že jako máš prostě pohodu víkendovou, můžeš si dělat co chceš, objevovat město, jít se podívat, ale to možná nemusí být pravda vůbec. Tak. Tady dáme zeď. Červenou. Jsem sám od sebe zjistil, že se dá hač evolno, jsem pozoroval, co se tu mu děje. To jsem, na to jsem taky dělal ten short, no. Když mu dáš světlo, tak on svítí. Když mu dáš kopí, tak on začne mít torms. A ještě něco tam možná je, ale to už si ten nevybavím. Že tam ještě něco, ale to už nevím. Tady ta vrána furt je prostě. Ta vrána tady bude asi celou dobu. Tak to bychom měli. Když tohle vypadá tak hrozně cool. Tak na tohle jsem jak hrdej, ty vole. Ten tackle box. No a co tady dát? To je teď otázka, co dělat tady? Tak bydlím v kamionu, mám možnost jít se někam kouknout po městě, ale to moc většinou není nic, takže když se potkáme s partou, tak jdeme zaběhat a cvičit, jinak chodím na procházky a někdy prostě přespím víkend. Jasně no. Potřebuji zase nějaké tips, hele. Co byste tady položili na zem, nebo co byste tady postavili? Tady nechci stavět zdi, protože to udělá potom maličký prostor. Tady je ten průchod.
To byste tady dali. Dali byste to něco zajímavého, nebo? Já bych sem nic nedal na okraj. Mně to přijde takové, že mě to nemám, nepřijde mi to dokončený. Nepřijde mi to dokončené teďka, jak tam nic není. Nějak ozdobit len. Nějak. Nějaký kameny. No, kameny ale nevykraftím, že jo? Ještě tule side mi napadá. Tady bych tam udělal nějaký tule side věci. To nevypadá úplně špatně, co? Ničemu to nezavazí. Tak. No já mám totiž rád, že je to hrozně busy, to znamená, že čím víc věcí tam je, tím se mi to líbí. Koukal jsem se na novou, chtěl jsem se pojít na novou epizodu z anime, ale udělali nové díly ze starých. To se může stát jenom v anime, ty vole. Jenom ti, tam jim to lidi odpustějí. Neuvěřitelné. To mi nebaví. Tak. Ale co kdybych udělal ještě toto? Ale mám nápad. Dělám tohle. Dělám ještě takhle. Mně ty něco napadlo, ty jo. To bude vypadat hrozně dobře. Teď mi něco napadlo. Já tam hodím bedničku někam. Jakože poklad.
Která bedna vypadá, že byla v zemi? Která? Já potřebuji název, hele, Zendo. Traveler. Tahle jo. Já jsem říkal, že to dělat nechci, že to vypadá cheap, ale já to zkusím přece jen. To přece jen zkusím. Je to ona? Vybral jsem dobře? Ale co myslíte? O čem se rozední, ale mně se tohle líbí. Mně tohle přijde teďka kompletní. Jo, sice jasně, je to trošku drahý, co si budem povídat, ale mně se to páčí. Možná bych ty zlatý bobky udělal podle toho písku a ne podle řady? Můžem zkusit, není problém. Zkusíme. Já beru, že to je cheap, víš? Že to je víc cheap potom. Jo, rozumím ti, jo, neboj. Takhle. Hele, s vámi potřebuji hlasování, jo? Pok se boj, díky za ten follow. Hele, potřebuji hlasování. Jednička pro tenhle design a dvojka pro tenhle. Dvojka pro tento. Jo, dvojka je tohle. Jednička tohle. OK, je rozhodnuto. Poměrně jednohlasně. Fajn. Máme jednohlasný souhlas. Nikdo nenapsal dva, což... Mě trošku mrzí, ale co už. Je pravda, že to trošku licuje s tím pískem, no. Nebudu ho dávat do rohu, ať je to zaoblený ten roh. Jo, vypadá to líp, uznávám, ano. Dobře, měli jste pravdu, neřvěte na mě, je to hezčí, uznávám. OK, tady, tam, tady to dám. Ten plot nepředělávám, ale ten plot předělávat nebudu. Hlasování, tak jelikož to dělat nechci, tak hlasování by fungovalo v rámci
kliknutí na tlačítko donate a možná potom bych to zvážil. Každý má svou cenu a já taky. Kam běž, kam jdeš? Kurci. Hra mi neposlouchá. Je křivě. Který dement to stavěl. Kurce. Ani nechci vědět, kolik zlata mě tohle stálo, ale vypadá to dobře a mně se to líbí, takže jsem spokojený. Ty vole, jsem tam nechal 200 zlata. Já jsem měl přes 150 zlata, už mám jenom 90. Kolik jsem ho tady nechal? To je tím, že jsem nemohl udělat rovnou stranu. Jsem využil víc zlata, než jsem chtěl. No dobrý. Tak ještě uděláme zlatou lopatku a dáme ji k designu té bedny, aby všem bylo jasný, že je vykopaná ta bedna. Ale ten rod jako se v dešti směje, no. 8 zlata zbylo. A ještě uděláme zlatou lopatku. To jsem si nemusel možná ukázat to zlato. A hodíme ji k tomu. Hodíme ji k té bedně. Tím všichni pochopí, že ta bedna je vykopaná. A kdo ne, tak bohužel. Aha, byla. Teď to vypadá dobře. Hoděj kamenou, spíš ze zlata, když je tam všude zlato. Vypadá dobře. To mi uteklo. Tohle. Máme hotovo. Minimálně ten střed je hotovej. Hej, tohle je nejlepší báze, kterou jsem kdy postavil. Takhle to vypadalo předtím. To je vtipný, že takhle to vypadalo předtím. Po celý báze. Bázi. Prostě to byly jen takhle ploty. A hrozně vtipný. Posuli. Baza, I can understand. Posuli je... kolik hodin jsme na ten star? 2-3 tisíce. Popsuli. Popsuli. I don't get it. Language barrier is too strong, too deep. Not deep, too thick. Náska na lolku. Každý máme něco, že jo? Proto jsme gameři. Tak. Jo. Hmm.
Zelená tráva i zapka. Hele, někdo z moderátorů, nechcete mi to překládat do češtiny z polštiny, prosím. Já tomu fakt nerozumím, já se snažím, ale moje hlava mi to nedává. Zelená tráva, rozumím. I zapka, nerozumím. Chybí mi kontext. Z tečkou apka. Já nevím. Já nepamíňa, Za tráva žába. Pak je to žába. Kde má žábu? Jsem zmatan ještě víc. Nepomáhá to. Potřebuju vidět deep překlad. Podívejte se jí do hlavy, jak to myslela. Já nevím. Co jsem to chtěl? Zapomněl jsem, co jsem chtěl. Nevím, něco jsem chtěl. Jo, nají se. Dynamit. Ne, to ne. Tohle jsem chtěl. Fire stuff. You told last time you can understand Polish. No, I didn't. I said I can't. I can't. Okay, that's the main joke. I can't. The languages are really similar. I am living like almost at the border with Poland, but nah, can do it. Just can do it. Language barrier is too strong. To se když tak stane hnojivo. Probably I cannot understand more in Czech than you in Polish. That's probably true. Yeah, that's pretty true. Yeah, that's true. The mean bottles always get in first. It's like szukam drogu na Warszawę. And that's probably all that I can speak in Polish. Slyšel jsi, jak vybouchá? Ano. Bum. Já jsem tu pro něco šel. A jo, bylo to hnojivo. Jinak, když jsem se připal na server, tak já jsem jim tam dal bednu plnou věcí a řekl jsem jim, ať stavěj prostě. If you ask about chlebiček, you get bread, not cake. If you ask about chlebiček, you get bread, not cake. Chlebiček, louska. No, vím, co je chlebiček. You get baked, bread. Ale my nemáme chlebiček jako dorty. I think we need a decent
I think we need a decent lesson. Chlebíček is not ginger cake. No. Chlebíček is bread, some butter, some ham, some thing. Almost anything you can put on chlebíček. I have an idea. I think we need a, I think we need a Polish lesson. Polish language lesson. Before we begin, I'd just like to say you should follow me on Twitter and like me on Facebook because it will just make me so happy. One of the most common words that people know that don't speak Polish is kurwa. If there's a word that somebody knows in the Polish language, it is kurwa. Believe it or not, kurwa can actually go very far in the Polish language. So I'm gonna teach you a few sentences where kurwa can be used for different meanings. Most popular meaning, fuck! Kurwa! It's amazing! Oh, kurwa! I can understand this. What? So kurwa? Oh no. Kurwa! That really pisses me off. Wkurwia mnie to! Are you insane? Pokurwiło cię? Finally. No kurwa! What's his number again? Jaki jest niego kurwany numer? You stupid girl. Ty głupia kurwa! I'm telling you, I have absolutely no idea what's going on. I could actually learn this lesson. I mean, I could actually learn this the sentence. Tohle bych se mohl naučit, tuhle větu. Nemám vůbec ponětí, co se to děje. Mluvě ti kurva, nevím, co kurva hodí. Jeez, I don't know. Kurva, nevím. So, what is kakaový chlebíček? You mean, I don't know. Já nevím, já jsem to v životě neviděl. Něco takového máme? Aha, ty myslíš toto? No já myslel toto. Tohle je chlebíček. Tohle je chlebíček. Tohle je hromada chlebíčků. Je mi horko. This is our chlebíček. This is poktasty chlebíček. Did you actually bought kakaový chlebíček? Kakaový chlebíčky jsou ty polomáčené polystyrény. Polystyrény? Moje jediné polomáčené jsou tyto polomáčené. Tohle je estýr. Tohle je estýr. Dobré, pokračujeme. Myslím, že jsme se naučili trošku polsky. Ach, chichouvej. Já jsem se z toho zapotil. Polystyren, Já nevím, jak se to kurva robí. Skoro, už bych to měl, ještě chvilku a budu to mít, hele. Ach jo. Shadow, thank you for the follow. Díky za follow, díky. Já jsem teď zmatený, já nevím, jakým jazykem mám mluvit, moc jazyku najednou. A už jsem sám dělal ani. Jsem moc zmatený. Co je nasi? Co bys mohl na ten nasi zlepšit? Já nevím, co je nasi. Přestáváte mi dávat smysl. Je to v mojí hlavě všechno? Je tohle virtuální realita? Já nevím. Co to po mně chce, co mi to píšete? Já nevím. Zjistil jsem, že existuje nějaký čokoládový chlebíček. Jsem zmatený z toho. Bázi. Aha, bázi! Ah.
A ještě tam máš měkké i, ano. Ještě tam máš měkký i v bis, no. Každý někdy udělá chybu v gramatice, buď v pohodě. Stává se i těm nejlepším. No. Blíží se zima, což je blbý. Proto v zimě se nedá nic dělat. Hele, půjdeme sklidit to jídlo. A úly. A tady nejdu moc pozdě. Dobrý, to je ještě jídle. Vybuchláme za 3, 2, 1. No to už je pozdě. Tak co bys tam zlepšil? Jakude první bych dal bis s tvrdým i. To bych zlepšil jako na 100%, jo? Jo, že bis je tvrdý i. Je to be, beat slovo, jo? Vyjmenovaný slovo po by. V pohodě, to se stává, ale buď v pohodě, jo, v pohodě, to se stává, v pohodě, ale jako, ty jsi to teďka úplně zabil, jako prostě, zkus dát tvrdý i poby a on opraví to, co mám prostě, já nemůžu prostě, mě se potí hlava, já jsem tady ve 30 stupních, já tady mám fakt hrozný horko, já potřebuji vzduch, počkejte. Ach jo. Hned je mi líp. Ale co bys zlepšil na té bázi? Já nevím, proto já teďka stavím, přemýšlím, co budu dělat, protože já nevím, co bych tam zlepšil. Minulé to jsem si koupil klimatizaci, no tenhle byt není můj, takže já tady nebudu dělat nějaké jako věcičky. Jako já kdybych šel teďka do nějakého toho, tak bych potřeboval klimu, no. Ty vole. Já si koupil tu přemístnou. Jo takhle, a odvod vody máš prostě do kýblíku, nebo? To máš prostě odvod vody do kyblu? Nebo jak to funguje? Nevím, jestli to není to, no. Nevím, kolik to zežere vůbec, těch chili tady nějak hodně, ale. Občas květináč, jako taky řešení, že jo. Vicky Kor. Hele, kuci, ale už si přestaňte vymýšlet slova. Co je Vicky Kor? Zašlo to kakaovým chlebíčkem, což mi trošku odpadlo kekel, dekel. A vy si teď začínáte vymyslet další slova, kterých já nemám ani ponětí. Co je Twiggy Core? Kytiči mi květináč. Twiggy Tree Core. Co je Twiggy Tree Core? Jo tohle myslíš? Ne core, ale kon. Hele kuci, začnete psát co pravon. Já už to nezvládám. Jaký jádro? To je semínko. To není jádro. Ty jak ambasador víš, jaký z další skill tree bude na jaké postavičce? Přál bych si to vědět. Nevím nic. Nevím vůbec nic.
jestli vím, tak nepovím, ne, to zne. Tak jako já nemám podepsaný slovo o mlčení nebo něco. Je jenom taková domluva, že co se řekne na Clay v ambasadorském Discordu, tam zůstává. Typky is kind of a metal music, something like grindcore. nice one. Nice one. I heard some metal music. I heard about some kind of good metal music. I'm listening to it almost every day. That's kind of a good metal music. Mě padají další věci, počkejte, mě padají další věci. začala padat další věc, jo. moje ouška, asi jste měli sluchátka, tak se omlouvám. Jsem se lekl, to byl účel. To byl účel, ty vole. Which one? Já myslím, že dostal odpověď. Takový background jumpscare. Co se zlekl, že ti spadla trubka na hlavu, nebo? Jako mohl jsem vás varovat, že to bude loud jako to no, ale to by nebyla sranda, že jo? Jako teď si představte, že máte puštěný dropy na pozadí třeba v noci, máte sluchátka na stole, tam puštěný zvuk, aby se vám to video nepauzlo, a tam slyšíte padnout trubku, ty vole. takové vokage. Ty vole. Ta představa prostě, že máte dropy na pozadí v noci a nám se slyšíte, ty vole, praštit trubkou. Ty si Lavre, díky za ten follow. Ještě studuješ? Už ne. Už ne. Naštěstí, díky bohu za to. Metal Militia, no jasně, ty vole, už se to tady sbírá. Metalová trubka, už nám tady chodí Metal Milice. Hello from Canada, welcome. Was the sound of the metal pipe that brings you here? That bring you here? Okay. Nikdy nevím, že se ti bude trubka hodit. I'm watching the game streams to learn. How to be honest with you? I don't think this stream is kind of it. Budu mít trubky v nočních můrách. Proč mít? Proč zrovna mít? Because I'm still managing to die and day 1500, so you know. No nic, máme zimu, no. Co dělat teď? Celý podzim jsme stavili. A co v zimě? Říkala, že nemůžeme postavit sněhuláka. Do you wanna build a snowman?
Doufám, že stihnou virus ještě ty banány, ale mám takové tušení vnitřní, že už to virus nestihne. Houndi, jdu na špatnou stranu. Jsem stihl akorát. To je všechno. To je nějak málo, ne? Těch houndů. Bych čekal víc. Takže to složitý na výrobu, no musíš zabít Fuela, ne kecám, no, když ji chceš postavit víc, tak jo, ale jedno oko můžeš postavit hnedka za, hnedka v zimě, protože když půjdeš do ruin, zabiješ Guardiana, tak z něho dostaneš zub, když v zimě zabiješ Dirklopa, tak z něho dostaneš oko, pak ten zub a oko vezmeš do ruin s Tulesitem a vykraftíš si to jako strukturu a pak to můžeš postavit kamkoliv. Ale můžeš postavit v vozovkách jenom jednu za každého zabitého Fuela, protože Fuel ti pak zabije, resetuje Guardiana. Takže pak můžeš znova zabít Guardiana a získat ten roh znova. Hele, trošku dostančíme ten chat, ne? Se mu zase nepovede, aspoň jsem to zkusil. Musíte těm zahraničním lidem ukázat, jak se paří na českých streamech. Jelikož oni tohle neznají, oni znají jenom lurkující diváky. Musíme jim ukázat, že chat umí i žít. A že neumíme jenom usínat u Don Starvka. 90% nemá 7 TV? To se snažím napravit. Takže pokud jste tento obrázek nepochopili a viděli jste tam jenom random název, stáhněte si 7 TV a najednou uvidíte tancující emotikony. Magie. Nice, Ciro to pochopil, výborně. A teď znovu a lépe, jo? Ale já skočím proto. Kam, jak jsem se tu dostal? Aha. Počkejte, já to jenom opravím jednu věc. Dobré. Tak já se vezmu cobblestone a jdem pokračovat dál. Protože mám nápad. Mám nápad. No vidíte, jak je ten černý, jak to máme hnedka veselo.
Stanul jsem si něco, ale jak si tam mám dát těch 1000 emotikonů? Jaký 1000 emotikonů? 7TV funguje tak, že si musí streamer přidat ty emotikony na svůj kanál a ty je tam vidíš. To je jenom na tvůj, jenom na můj stream, ano, přesně tak, nemusíš jako nic stahovat do počítače, stačí prostě jenom ten extension, na který jsem ti hodil odkaz tady, když dáš emoc. Když dáš tohle, tak si stáneš 7TV a dáš tam přidat do prohlížeče a to je celý, refneš ten stream a už uvidíš emotikony. A budeš moci jí psát. Pak můžeš napsat dvojtečku a doplňovat tabem. Pak jenom doplňuješ tabulátorem. Prostě stačí jenom přidat do nějakého prohlížeče a hotovo. Nemusíš to přidávat na svůj kanál, tady na tom kanálu to je přidané, jenom co stačí používat. A já potřebuji Tour Fraser. Mně nejde tam na mobilu, no to nebo už nejde no. Na mobilu to bohužel nepůjde. Proč jsem viděl tučňák, jak mi ničí do zdi? Ej, vy svině! Svině. Já to už se opakuje. Dobře, já už to stlumím. Mně stačilo. Nikdo kromě tebe v Česku tam nenatáčí? Asi ne. A jestli jo, tak ho neznám. Dear Klops, ježiši, dejte mi pokoj, všichni mě otravujte, potřebuji fire stavku. Jak to tam udělat? Pokud jsi to přidal do Chromu nebo do nějakého prohlížeče, co máš, pokud jsi tam klikl přidat do prohlížeče, tak už to máš, hotovo. Nic víc nemusíš, pak už stačí jenom psát ty emoty, které mám já přidané tady. Nemusíš nic přidávat, prostě pokud jsi to nainstaloval, je hotovo. Pak ty emotikony už vidíš, nic víc nemusíš. Pam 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 pam. Musím mohl postavit nějakou strukturu a nabejtit ho, že? Že ho se večer hledat je. Voprus. Okay.
Jirko Pepa, můžeš mi? Já chci sundat tam toho týpečka. Au. Kdyby ta stavka aspoň dávala nějaký decentní damage. Zap ho! Yes, ty vole, nádherný Deerclops. Nice one. Okej, teď jsem zmatanej, co jsem to chtěl udělat? Batoh. Já nemám už opravátko? Nemám no, tak to musím dělat takhle blbě no, co se dá dělat. Ale zase ty emoty nespamujte jo, spíš se držte nějakých tematických věcí. No, pak je z toho bordel. To heal. To mě, tak to mě chytlo teďka fakt s jedním životem. Dobrý, mám ho. Já jsem malem umřel, ale dobrý. Nepočítá se jak, ale jestli. I tak jsou tyhle bossové kam dost těžký, ty vole. I tak je to dost těžké, ty bossové, no. Tak, můžu mít všechny tři věci teďka. Jste do práce? Jo, jo, je to tak. Teď jdu, no. Můžeme ještě vykopat tady ten Pure Brilliant, zase tady nějaký máme. Jo, jich tady dost. Se hodí. Neslyším tě, ale tak to je tvůj problém. Já zase to mutnul.
Kde je ta vstavka? A kde mám termál? Jo, takhle. Jež zima, to je poprus. Někde jsem nechal tu stavku. Jdu blbě. Já jsem doma, protože jsem nemocný. No jo, no, někdo má štěstí. Uvozovka štěstí. Jako já radši půjdu do práce, než být nemocnej, to be honest. Kde jsem nechal tu stavku? No nevadí. Zabenem k peci. On to fouká do mikrofonu, ten větrák. Já slyším ten větrák, já jsem ho slyšel, takže... Přemýšlím, jestli jsem zabil Nightmare Verpiga. Tak to znamená, že bych tam měl mít zase toho Scrappy Verpiga. Myslím, že by tam měl být. Děláme 5 dopravovátek. Ale asi ty opravovátka tam jsem nahoru. Že ty potřebuju častěji ve fajtu než lopatu a... toto. Lopata do fajtu, jako kdybych ho klepl po hlavě, možná by to něco změnilo. Je čas, to už budou 3, já už streamuju 5 hodin, ty vole, ježišmarja, tolik věcí. Ty kroso, to jsem trošku protáhl dneska. Nic, ale půjdem zabít ještě toho Scrappy Verpiga, pokud tam bude. A já už musím běžet, jo. Já bohužel nemůžu dneska jenom streamovat, i když bych si to přál, ale... Dobré, tak jdem pro to Verpiga, tam je. Dobré, ty nemají co rozbít teďka. Ty tučňáky mám trošku strach, že se objeví někam, kde jsou zdi. Já je možná vypnu ty tučňáky.
Že jsi vypnul loreplanty a tučňáky, jinak, jinak bude stavení báze dost voprus, protože mi to budou furt ničit. Spavnování loreplantů a... A tučňáky asi vypnu. Tady asi nebude tím pádem. Když je tu tohle, tak on tu pravděpodobně nebude. Není tu no. Takže jsem Scrappy Verpiga minule nezabil. Teda Verpiga minule nezabil. Za 10 dní už to bylo určitě. Ale jakož ten sklep potřebuju, tak já ještě tohle zničím. Já ten sklep potřebuju, takže... Tohle zničíme. Jaký materiál se v Don't Starve skání nejhůř? Záleží jaký materiál. Jestli chceš, jestli nastavení nebo na co, že jo? Obecně. No ty, podle mě. Ty medové plástve. Já jsem zapomněl, jak se jmenuje v angličtině teďka. To se schání dost blbě. To jsou odnovitelné jenom přes Bee Queen a když si zničíš všechny medy, když si zničíš všechny úly, tak je nedostaneš další. Musí zabít opakovaně Bee Queen. Sakra mi zima. Jo, ale do skladku z toho padne. Přes 90. My se dneska dostali vlastně přes půlku léta a přes celý podzim, no. Hodně práce hotové dneska. Báze taky částečně finito, minimálně ten prostředek je finito. A teď si myslíme nějaký další projektík. No nic, dámy a pánové, ale jsou 3 hodiny skoro a já musím běžet, protože mám ještě nějakou práci, kterou chci udělat.